Dámy a pánové, hned v úvodu tohoto maturitního plesu shlédnete slavnostní nástup maturantů třídy čtvrté HML. Největší káva, kterou jsem kdy zažil. Úžasný. Pecka. Boží. Boží. Nesmysl. Opilectví. Nic nepadá. Mě taky. Všechno si užívám, jelikož je to všechno úplně úžasný. Tak nejvíc si užívám čas tady se svojí třídou. Asi to, že přišli moji kamarádi, moje rodina. Dámy a pánové, je půlnoc! Dámy a pánové, půlnoční překvapení třídy čtvrté HML Podřivské školy Roudnice nad Labem a první půlnoční překvapení v roce 2019 v kulturním domě Litoměřice vůbec.